útulný. Tak by se dal jedním slovem popsat celý dnešní dům, nebo spíš domeček. Nenápadná řadovka tady v brněnských Husovicích, která vás překvapí tím, jak její majitelé dokázali vytěžit každý centimetr prostoru, který měli k dispozici. Tady je. Za mě to, co vám žádné fotky pořádně neukážou, jsou emoce. Emoce, které cítíte, když jste v kuchyni, částečně oddělené od obýváku, s přímým přístupem na proskluněnou terasu směrem do zahrady. m² užitné plochy je v podstatě takový větší byt. Plocha je ve třech patrech dispozičně rozdělená do 6 pokojů, 2 koupelen a několika úložných prostor. Překvapí svou dobrou členitostí, ale i orientací vůči světovým stranám. Ta je severo-jižní. Terasa je prostě perfektní. Úplně cítím tu vůni grilovaného masa a zeleniny. A kdyby vám náhodou byla malá, můžete se běhnout dolů po schodech do zahrady, která je sice užší, stejně jako celý dům, ale je dost prostorná pro každého zahrádkáře. A poslední bonus je dílna na konci pozemku. Takové to místo, kam se každý občas rád schová před zbytkem světa. No a mohl bych mluvit ještě dlouho, ale nejlepší bude, když se přijdete podívat osobně. S kolegou vás rádi provedeme a zodpovíme veškeré vaše otázky. Mějte se hezky.